Eva na Hit Radio Magic. A i dneska vás budí písničkou zpěvačka Eva Farná. No kdy se vám to stane, že by vám takhle takováhle celebrita zavolala a ještě si s váma chtěla po ránu zaspívat? Takže i dnes vstáváme s písní na rtech a budeme zpívat Vanastovy věci. Volá Eva. Prosím. Hezké ráno, volá Eva z Hit Rádia, Eva Farná. Dobrý den. Dobrý den. Vypadáte těžce překvapeně. No hodně, hodně. To se mi ještě nikdo nestalo. Evo Farná. To nestalo. Ale fakt to je tak. Takhle volám lidem po ránu pro lepší náladu a vypadáte na to, že už dobrou náladu máte teda. Ano, ano, pracuju, tak fakt mám dobrou náladu, no. Ale kdyby takhle všichni pracovali s takovýmhle úsměvem, tak je všechno dobrý teda. Dá se to, když jsou hodní šéfové, tak se to dá. Tak to je dobře, vy jste, to je super, jak jste pozitivní, to mě baví. Tak já vám zaspívám písničku 12 tvých věcí, každopádně začíná tak, že bych to úplně vám zrovna jako nevěnovala, protože nejste na mě zlá, ale ta píseň začíná takhle. Netvař se tak na mě, že jsi úplně zlá, jsou rána, kdy to nekončí, pojďte spolu. Na stole zbylo trochu láhvy vína, sklenici dolejvám. Neříkej mi po 20. že už to znáš. Tak teda, znáte to? Ne. Hit Radio. Volá Eva. Já jsem tak v šoku, že už že nevím. Vypadáte na to, že to znáte, tak to je dobře. My vám to pošleme v originální jako podobě, jak to máte. Dobře. Se vším všudy, jo? Jo, dobře. Mějte se krásně, ať co na vás šéfové milí. Krásně hodná, děkuju, nashledanou. Nashledanou. Volá Eva. Na Hit Radio Magic. Mějte vždy po ruce telefon, může zavolat. Volá Eva. Na Hit Radio Magic. A i dneska bude Eva Farná volat a zpívat písničku. No a dneska máme takový výjimečný díl, protože budeme volat jedné polské fanice, která nás nakontaktovala na Facebooku a že prostě jako by to pro ní bylo úplně nejvíc v životě, kdyby jako ta Eva Farná zaspívala, tak jsme číslo samozřejmě Evy předali, tak jdeme volat. Volá Eva. Hello? Cześć, tu Eva Farná i Hit Radio. Cześć. Cześć. Prosím vás, právě jsme se dovolali do Polska. Bende Sara tłumaczyć, dobře? Zabijecie. Właśnie odsypiam ostatni koncert. Dobre, właśnie powiedziałaś w radiu, że mnie zabijesz, więc chyba musimy to zakończyć. Prosím vás, budu vám tłumaczyć, protože tohle je moje polská faninka, která jezdí na všechny koncerty, a to i ty české. Jmenuje se Sara a já bych vám chtěla tłumaczyć to, co si teďka tady budem povídat. Každopádně řekla, že mě asi zabije, protože právě prostě spí po tom, co se vrátila z koncertu mýho a budíme jí takhle ráno. Si nedám pokud. Přetumačovám, Sara. Jak tam? Vím. Bardzo dobře, vidíme se, nevím, fartek. Kurče, ale chyba ještě napravdu odsypěš, co? No, já prostě jehám od farty vstavovám i jehám prostě do školy. Přetumače, že ve 4 dola domů po strašně dlouhé cestě a jela rovnou do školy. Sara, možná zašpíváme což, co? Například evakuace. No, dobrá. Spróbuj, tež můžu poradit zpěvat. Pragne přežít každý den. I do konce mám tisíc vlastních zpráv. Ale vůbec Hit Radio. Volá Eva. To teraz vypustíme to po česku v rádiu, dobře? Dobrá. Do uslyšení a i špí dobře. Pa. Pa. Tak teď se dáme v češtině, to byla píseň Toužím. Volá Eva. Na Hit Radio Magic. Mějte vždy po ruce telefon, může zavolat i vám. Nikdy nevíš, jak se mám. Tady máme zpěvačku Evu Farnou a dneska budeme zpívat Pěč elektro. Volá Eva. Volá Eva. Na Hit Radio Magic. A i dneska máte možnost si své pěvecké umění procvičit se zpěvačkou Evou Farnou. Dneska si pro vás připravila PH Electro. No a mě zajímá, jestli se k ní teda přidáte. Volá Eva. Prosím.
Hezké vstávání, volám z Jitrádia a jmenuji se Eva Farna. Ježiši, tady Jitka. Zdravím. To je tak krásně, jak se člověk směje, to je vždycky úplně rozradostní. Jak se máte? Ale jo, docela to dá, jako toho nestěžuju si. Mohlo by být líp, ale nestěžuju si. A taky by mohlo být hůř, že jo, určitě. To no jasný. Ta sklenice prostě musí být jako poloplná, že jo, to je jasný. No ty jo. A pracujete? Jste v práci, nebo? No, ne, nepracuju, jako já jsem o práci přišla. Tak to si zasloužíte pro lepší náladu zaspívat a ať se vám daří a ať si naleznete nějakou práci, která vás hlavně baví, protože díky tomu se budete mít dobře. Já třeba mám to štěstí, že mám práce, která mě velmi baví a proto jsem takhle pozitivní. Takže tuhle písničku znám, vy určitě taky budete znát, pokud posloucháte Hit Radio. Určitě. Here in stereo. Stereo wonderful Mexico, stereo Mexico, stereo, stereo Mexico, znáte to? Hit Radio, volá Eva. Znám, ale jako zpírat se, zpívat se neodvážím, protože nemám hudební sluch. Máte hudební hluch, jo? No, tak já. Ale to je krásně, že se smějete, že máte dobrou náladu, tak my vám posíláme tuhleto písničku v originále, já si ji taky ještě pořádně naučím. Mějte se. Volá Eva. Na Hit Radio Magic. Mějte vždy po ruce telefon. Může zavolat i vám. Volá Eva. Volá Eva. Na Hit Radio Magic. I dneska celebrita v našem vysílání a hlavně celebrita na vašem mobilu. Eva Farná, tak i dneska s ní můžete vstávat, protože i dnes bude jednomu vám volat a zpívat po ránu písničku. A zaspíváme si dneska roxeťáky, nebudeme to napínat, jdeme na to. Volá Eva. Prosím. Krásné ráno, tady Hit Radio a Eva Farna. Ahoj. Dobré ráno. My voláme z pořadu Volá Eva. Pro lepší náladu posíláme písničky, zpíváme písničky. Jak pak se máte dneska? Jo, dobře, celkem. Jde to? Vy jste už v práci? Ne, ve školce jsem odváděla dceru. Jo, takhle. A pracujete někde, nebo jste na mateřské, se můžu zeptat? Pracuju. Takže vy to zvládáte i s dětmi. Do školy. Musím. Prosím vás, tak pro lepší náladu píseň od Roxette. It must have been love. But it's over now. It must have been good, but I lost it somehow. It must have been love, but it's over now. Zpíváte krásně, pojďte do toho ještě, co znáte dál. For the moment we touched, from the time has run out. Hit Radio, volá Eva. Super, tak snad si to budete zpívat i teďka s originální verzí. Kapela Roxette, It Must Have Been Love. Jenom děkuju pro vás. Děkuju moc, děkuju. Děkuji, mějte se krásně a zvládejte dál. Díky, naschle. Volá Eva. Na Hit Radio Magic. Mějte vždy po ruce telefon, může zavolat i vám.